Krásné ráno, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na dnešní tiskové konferenci, která je pořádána Českou odbornou společností pro inkluzivní vzdělávání, která má přispět k tomu, aby debata o podpoře dětí i během krizových opatření nebyla polarizovaná a nenabízala pouze polarizovaná řešení, když to řeknu jednoduše, buď školy zavřené, anebo školy otevřené. Chceme dnešním setkáním představit jednak názory odborníků, kteří jsou schopni reflektovat současnou situaci i očima a potřebami dětí. A také chceme v druhé části našeho setkání představit doporučení expertů, kteří se podíleli na apelu vládě České republice. A konkrétní doporučení zazní tedy v závěru dnešního setkání. Dovolte mi, abych se představila. Mé jméno je Klára Šimáčková-Laurenčíková, jsem předsedkyní České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání a zároveň předsedkyní vládního výboru pro práva dětí. Dnes zde budu v takové dvojroli, budu facilitovat, moderovat to dnešní setkání a zároveň za naší organizaci vám právě představím ona doporučení, na kterých se podílel tým odborníků, kteří promluví právě v druhé části našeho dnešního setkání. Jedna technická informace. Potřebujeme, abyste věděli, že dnešní setkání nahráváme. Je to proto, abychom ještě ty výstupy hlavní mohli dále sdílet s ostatními experty, stakeholdery a s cílovými skupinami, které chceme vlastně přizvat k tomu přemýšlení o tom, jak podporu dětí možná lépe a jinak dále organizovat. Kdo tady dnes pohovoří? V první části setkání promluví Daniel Minich z CERG institutu. Já ho tady velmi vítám, děkuji, že se účastní. Na něj naváže paní doktorka dětská psychiatrině Lucia Vašková. Dobrý den, děkujeme paní doktorko, že jste s námi. Měla ještě v první části pohovořit paní doktorka Alena Šipková, která je předsedkyní odborné společnosti dětských praktických lékařů. Společnost nám zaslala podpůrné stanovisko, které vy, novináři, dostanete spolu s dnešní tiskovou zprávou po dnešní akci, ale paní doktorka má nějaký akutní technický problém s připojením, tak možná naskočí posléze. Také promluví v první části Viktor Šilke, který je zde za mladé lidi, za studenty a je z České středoškolské unie a také paní Jana Neumajerová za Unii rodičů, která představí pohled rodičů na dnešní situaci a také vlastně reflexy toho, jak se děti spolu s rodiči v té dlouhé náročné situaci mají, jak se jim daří. V druhé části zazní vlastně expertní doporučení a reflexe současné situace od Zuzany Ramajzlové z Člověka v tísni, moc jí tady vítám. Dále od Petry Vinšové, ředitelky Centra Locika, díky Petro, že jsi s námi. A promluvím také já za právě již zmiňovaný ČOSIF a představím doporučení, která jsme společně v týmu expertů sformovali a ke kterým se k dnešnímu dni připojila již 30 odborných asociací, platform a organizací. Tak tolik takhle na začátek. Ta první část by měla trvat zhruba 30 minut a poté bude prostor na vaše případné otázky a budeme vám plně k dispozici. Tak já děkuji mnohokrát a teď už bych si možná dovolila poprosit o nějaké úvodní slovo a pohled na tu současnou situaci a postup vlády pana Minicha. Dobrý den, děkuji moc. Předesílám, že to úvodní slovo je na jedné straně čest, na druhé straně důvod, že potom musím možná dříve odejít. Takže ten můj podíl je na tom samozřejmě minimální, ale čel jsem tady, abych znovu zdůraznil, že ztráty se zavřených škol jsou obrovské, znovu opakuju, jsou obrovské. On ten problém je, že jsou neviditelné. Jsou bohužel neviditelné i pro vládu, pro kterou by viditelné měly být, protože má prostě vědecké zázemí, no měla by mít vědecké zázemí, které by o tom řeklo. A ta rozhodování, a teď nemluvím o posledním měsíci, ale o vlastně celém tom roku, těch 12 měsících té doby, co COVID přišel, ta rozhodování byla taková vlády, jako kdyby ty náklady nebyly nebo byly minimální. Já jako ekonom samozřejmě mohu nějak fundovaně hovořit o nákladech nebo ztrátách, lépe řečeno, ekonomických,
Musím předeslat, že ty ztráty neekonomické v socializaci a dalších věcech jsou přinejmenším stejně velké, akorát, že my ekonomové máme problém je vyjádřit penězi, takže je vyjadřovat nebudu. A chtěl bych říct, že ty ztráty ekonomické jsou především na vzdělanosti. A ta vzdělanost se samozřejmě promítá do budoucí produktivity. To znamená, ten celkový efekt je na ztrátě budoucí produktivity těch, kteří dneska nechodí do školy, učí se doma, učí se se všemi těmi existujícími problémy, které buď to vidíme. A když se člověk podívá zblízka, tak zjistíme, že aspoň třetinu těch problémů a možná i žáků nevidíme. To je všechno součástí těch obrovských ztrát. Zahraniční studie z minulosti, z jiných výluk školních i už z té covidové výluky ukazují, že skutečně ty dopady na kognitivní dovednosti, pozor, jsou ještě nekognitivní dovednosti, které se mnohem hůře měří, tak jsou skutečně to v té míře, jaké se očekávalo původně. To znamená, že to je úměrné tomu, jak dlouho ta výluka trvá. A když to všechno nasčítáme, já to tady nebudu sčítat, že už budu končit, tak se dostáváme za ten rok k částkám výrazně převyšujícím stovku miliard, můžou to být klidně i 2 miliardy korun, jo, které jsou v sázce. A na tu druhou misku vah si položme ta mizivá opatření v řádu, no ani ne, možná 1,3 miliard snačilo na pomoc hardwareovou školám. A k tomu přidáme pár dalších, možná 1, 2, 3 miliardy. To jsou nesouměřitelné částky a já tímto končím s opakováním, že ty dopady jsou, výluky školní jsou obrovské. Děkuji mnohokrát Danielu Minichovi za jeho vlastně také základní shrnutí ekonomických souvislostí, které ta současná situace a dlouhodobě uzavřené, plošně uzavřené školy mohou mít v brzké i dlouhodobé budoucnosti České republiky. Poprosila bych dále o slovo paní doktorku Lucii Vašku. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych chtěla zmínit a navazat tady na kolegu, s kterým musím bohužel souhlasit, že ty dopady jsou fakt značné. My to vidíme už i v ambulancích, našich ambulancích, kde vlastně je výrazný nárůst dětí s psychickými potížemi, které určitě jsou v souvislosti s dlouhodobou izolací, protože děti, které vlastně měly už psychické potíže, se ty psychické potíže zhoršují. Jde o to, je tam vlastně výrazný nárůst úzkostí, depresivních poruch, samozřejmě nějaké ztráta motivace, nějaké radosti, pocity beznaděje, co vlastně přispívá i bohužel k sebepoškozování nebo i přemýšlení o tom, že by ty děti ukončily život. Na jedné straně jsou pod velkým tlakem a na druhé straně vlastně se nemůžou rozvíjet, nemůžou vlastně navazovat vztahy se svýma vrstevníkama. Ty si tak vemete, my lidi jsme takový sociální živočichové a děti obzvlášť potřebují vztahy, potřebují ve svém věku rozvíjet tu osobnost, rozvíjet ten svůj potenciál. A když se to zabrzdí v nějakém věku, tak je dost možné, že děti se už nenastartují a v té beznaději budou dlouho a vlastně může ujet nějaký vlak. A to je vlastně už na těch dětech vidět. Co bude vlastně zvyklý mít motivace, nějaké koníčky, nějaké vlastně ty vztahy, to vlastně teďka všechno nic není a oni upadají do letargie, beznaděje. Výrazná strata motivace u zdravých dětí. Takže, co já vidím, moji kolegové vlastně mají velký přírůst i děti, které byly předtím zdravé a je potřeba s tím něco dělat. Děkuji mnohokrát paní doktorce a poprosila bych o pohled na současnou situaci paní Janu Neumayerovou za Unii rodičů. Dobrý den. Já bych ráda přidala pohled rodičovský. Stávající situace, už rok trvající distanční výuka, klade nesmírné nároky na celé rodiny a ne všechny rodiny dokáží dát dětem adekvátní podporu. A velmi nám chází možnost dát podporu dětem z těchto rodin, ať už je to formou návštěv asistentů v rodinách nebo přítomnost dětí v menších skupinách ve školách. Zároveň velká část rodičů už v tuto chvíli vnímá ztrátu motivace dětí při výuce domácí, ztrátu sociálních kontaktů, nemožnost navazovat nějaké vztahy u svých dětí a největší problém je u adolescentů, kteří ve svém věku kontakty potřebují. Děkuji pěkně a nyní bych poprosila Viktora Šilkého za Českou středoškolskou unii.
Ano, díky. Dobrý den a omluvte, já jsem si napsal pár vět a možná to bude trochu více. Tak dobrý den, mé jméno je Viktor Šilke a mluvím se Českou středoškolskou unii, organizaci reprezentující hlas českých středoškoláků a středoškolaček. V důsledku více než 8 měsíců trvající distanční výuky pociťujeme dospívající velkou únavu, frustraci a bezmoc v našem životě a především, bohužel, i v našem vzdělávání. Únavu proto, protože trávíme svůj školní i volný čas před tou stejnou obrazovkou mnoho hodin denně. Chybí různorodost. Setkávat se s přáteli jinak příliš možné není, ale výuka může probíhat i jinak. Může probíhat částečně i ve světě reálném, doma od toho žáka nebo v přírodě. Velká většina výuky na středních školách, ale bohužel probíhá tak jako při běžné prezenční výuce. Frontální přednášky, tentokrát na mítech, opisování textů, tentokrát ne z tabule, ale z ofocených učebnic a pasivní pracovní listy, kde chybí naše aktivita, pouze vyplníme a pošleme. Věřím, že distanční výuka může probíhat jinak, nemusí být pouze kopií té prezenční a my středoškoláci se chceme i v této době vzdělávat. Jen se to vzdělání musí v této době přizpůsobit a tak. Jsme frustrovaní. Přejeme si chodit do školy, ale ne na týden, ale na pozad. Tak jako to bylo v prosinci, kdy jsme šli do školy na týden, primárně na napsání testů, někteří z nás jich psali více než 10, tak jsme byli pouze ve stresu a v tlaku rychle před Vánoci, který nám za to nestál. A klademe si tedy otázku, když se teď bavíme znovu o návratu do škol při nějakém možném testování, zda to za to stojí, abychom se znovu napsali testy, třeba se nakazili a pak se znovu objevili při distanční výuce. Zmiňoval jsem pocit bezmoci. Bezmoc pociťujeme, když chceme poradit, pomoct, a to obzvlášť, když jsme studenti maturitních ročníků a učitel s námi nekomunikuje, neodpovídá nám na zprávy, na e-maily a přesto ale klade stále ten stejný důraz na vyplnění všech úkolů, testů a chce po nás stejné požadavky. Mluvil jsem o únavě, frustraci a bezmoci, ale ne všichni středoškoláci to prožíváme tak intenzivně. Ne všichni středoškoláci to prožívají tak intenzivně. Přesto ta současná situace dopadá na nás všechny. A proto i velké díky všem učitelům, kteří mají o nás zájem a učí skvěle, dělají to jinak. Tak díky za možnost to promluvit. Děkuji mnohokrát i za hlas právě studentů, protože my si moc vážíme toho, že jste tady s námi a nechceme hovořit o vás bez vás, takže díky i za zprostředkování toho, jak vy tu současnou situaci vnímáte a díky taky za to vaše poděkování všem učitelům, kteří se usilovně snaží o to, abyste distanční výuku zvládali bez větších stresů, byť je určitě důležité, že připomínáte i to, že řada dětí nemá ještě stále dostatečnou podporu a pomoc a dobrý kontakt ze strany učitelů, který by potřebovali proto, aby se jim i v tomhle náročném čase nějak základně dařilo. Takže já děkuji mnohokrát i Viktoru Šilkemu za Českou středoškolskou unii a teď už se dostáváme k druhé části, kde promluví zejména kolegyně, vlastně samé ženy jsme tady dneska, kromě Dana Minicha a Viktora, které se podílely spolu s dalšími kolegy, kolegyněmi na tvorbě takzvaného apelu vládě, na tvorbě doporučení, která obdržíte a která vám ještě podrobně představíme v samotném závěru. Jako první bych poprosila o slovo paní Zuzanu Ramajzlovou z Člověka v tísni. Dobrý den, děkuji za slovo. Tak my vlastně po celou dobu té koronavirové krize, stejně jako jiné neziskové organizace, pracujeme se sociálně znevýhodněnými dětmi, s jejich rodinami a vlastně vidíme po celou tu dobu, jak tisíce dětí opravdu nezvládá tu distanční výuku. Nemají dostatečné vybavení, často nejsou připojení, nemají kontakt se školou a vlastně nemají zejména to domácí rodinné zázemí, to domácí podporu někoho, kdo alternuje rodiče, protože jejich rodinné zázemí tomu neodpovídá. My vidíme, jaké jsou vlastně fatální negativní důsledky toho výpadku na vůbec celkové vzdělávací dráhy těchto dětí. Na konci minulého roku jsme si dělali rozsáhlé šetření v 800 rodinách v 10 regionech, aby se nám potvrdilo, že opravdu velká skupina dětí je bez kontaktu se školou. Čtvrtina těch dětí opravdu nerozumí tomu výkladu té školní látce a jejich rodiče, více než třetina, vlastně deklarovali, že jsou bezradní, že neumí vlastně těm dětem nijak pomoci. My bychom proto velmi uvítali a vlastně navrhujeme, aby si školy identifikovaly, které děti to jsou. Opravdu po těch mnoha měsících je jasné, které děti nezvládají tu domácí výuku, potřebují větší podporu.
a vlastně nastavili nějaká adekvátní opatření, individualizované, individuální konzultace, případně nějaké prezenční malé skupinky. Ty rodiny si o to sami neřeknou. Tady opravdu v zájmu těch dětí je aktivita ze strany škol, které vlastně tuto situaci nějakým způsobem zhodnotí a navrhnou opatření. Velmi důležité je sbírat tato data i na centrální úrovni, což se bohužel opravdu neděje po celou tu dobu. A my nemáme skutečně v této době zmapováno, kolik dětí se účastní té distanční výuky a kolik ne. Děkuji. Já děkuji mnohokrát, Zuzaně Ramajzlová, jenom si dovolím rychlý doplňující komentář. My od jara upozorňujeme společně na to, že je opravdu zásadní, aby ministerstvo školství ve spolupráci s kraji, s obcemi, s řediteli škol průběžně evidovalo míru zapojení dětí a přijímalo průběžná opatření v závislosti na tom, právě jaká data o dětech bez zapojení máme. My se domníváme, že téměř po roce pandemie je velmi, v podstatě bych řekla, až nepřijatelné, že takový systém průběžného monitoringu počtu zapojených nebo naopak nezapojených dětí stále neexistuje a tato data sbírána nejsou. Tudíž samozřejmě se zvyšuje to riziko, že velké množství dětí není podpořeno a bude mít obrovské problémy dohnat vlastně to, co v tuto chvíli zameškávají, jak ve vztahu ke škole, tak také samozřejmě častokrát může jít o kombinaci toho, že ty děti se nemusí nacházet v dobrých bezpečných podmínkách a mohou mít i vážné traumatické následky, které pramení z toho, že jsou izolované a že se v rodinách zřejmě jim nemusí dařit úplně dobře, nemusí být v bezpečí. Toto téma dlouhodobě téma bezpečí a vlastně klima v rodinách dlouhodobě řeší naše spolupracující organizace Centrum Locika. Proto už bych si teď dovolila poprosit o pár slov Petru Vinšovou, ředitelku Lociky. Dobrý den a já moc děkuji, že i v této náročné době se věnujeme takhle důležitému tématu, jako je péče o nejohroženější, to znamená o velmi zranitelné děti, které vyrůstají v rodinách, kde nejsou v bezpečí. A v současné době, tak jak jste slyšeli od mých kolegů, situaci v rodinách často nezvládají zdravé rodiny, rodiny, které normálně mají dobrý přístup ke zdrojům, potom rodiny, které jsou ohrožené domácím násilím nebo nějakou jinou formou násilí v rodinách, jsou ještě v mnohem horší situaci a já bohužel ze zkušeností z Centra Locika mohu toto situaci jenom potvrdit. My víme, že násilím v rodinách jsou ohrožené zhruba 2-3 děti ve školní třídě a prevalence tohoto jevu ve společnosti v souvislosti s pandemií COVID vzrůstá. Hovoří se zhruba o 40% nárůstu domácího násilí a výskytu násilí vůbec v rodinách i násilí zaměřeného přímo na děti. To, s čím se setkáváme v průběhu celé pandemie, ale velmi urgentně od poloviny prosince, je vzrůstající, zhoršující se psychický stav dětí, kde naši stálí klienti přichází ve vážném depresivním stavu, uvažují o sebe, poškozují se, mají sebevražedné myšlenky, velmi intenzivně musíme spolupracovat s dětskými pedopsychiatry, což předtím nebylo tak časté. Dokonce přichází i děti sami z ulice za námi v nás požádat o pomoc, že už nevědí, co mají ze situací v rodinách dělat. My tuto situaci považujeme za alarmující a vlastně tu stávající podporu, kterou tyto rodiny dostávají, za neudržitelnou. V situaci, kdy rodinné prostředí je pro děti ohrožující, tak nelze předpokládat, že sociální izolace sama bude stačit k tomu, aby děti ochránila před nebezpečím. Děkuji mnohokrát Petře Vinčové za její slova. A samozřejmě klima v rodině, násilí v blízkých vztazích v kombinaci s izolací a s nemožností vlastně vídat se s ostatními dětmi vrstevníky, dostat podporu v nějakém jiném prostředí, například na půdě školy. To vše se velmi negativně právě promítá do duševního zdraví dětí. Proto jsem moc ráda, že jedním ze subjektů, který se podílel na tvorbě apelu a organizace, která tady dnes také vystoupí, je Nevypust duši a paní Iva Kolevová, které teď předávám slovo.
Dobrý den, Kláro, děkuji. Naše organizace se věnuje prevenci v oblasti duševního zdraví pro hlavně mladé lidi, především teenagery. A my vlastně od jara 2020 všechny naše prezenční workshopy, které podporují duševní zdraví, jsme převedli na webináře a ty už absolvovala už přes 1500 studentů. Jsou z celé České republiky z různých typů škol, od 8. tříd základek až po 4. ročníky středních škol. Z těch webinářů jsme zjistili, že teenageři často prožívají psychické potíže, které pramení ze změny životního stylu, což je narušení spánku, nedostatek podnětů a kontaktů se spolužáky i učiteli, rutina, málo soukromí a třeba i nárůst duševních onemocnění nebo konfliktu uvnitř rodiny. Přes 70% studentů nám uvedlo, že prožívají i větší množství stresu než obvykle a kromě toho často neví, na koho se obrátit v případě, že potřebují vyhledat odbornou pomoc v oblasti duševního zdraví. Podle nás je extrémně důležité posilovat služby typu linek důvěry dětského krizového centra nebo centra Locika. Ovšem stejně důležité dětem informace, že tyto služby vůbec existují, s čím, kdy a jakým způsobem se na ně mohou obrátit. Stejně jak tady padlo už, tak ani my si nemyslíme, že řešení současného stavu je černobílé ve smyslu všechno hned otevřít nebo všechno nechat zavřené. Ale víme, že tyto a další informace teď žáci a studenti potřebují a dostanou je právě skrze prevenci a je opravdu nutné na ní myslet. Při jakékoliv formě prezenční výuky, která by mohla nastat a doufáme, že nastane v nějaké podobě, ale také si uvědomit, že ta prevence je efektivní a více než nutná i při té výuce distanční, která právě teďka probíhá. Děkuju. Tak děkuji mnohokrát. Ještě mi dovolte pár slov za nás, za ČOSI, za Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání. My si uvědomujeme, že tento čas je extrémně náročný opravdu pro všechny, jak pro učitele, školní poradenské pracovníky, asistenty, děti, rodiče. A snažíme se také vlastně přímo prakticky pomáhat. Proto děláme od vlastně loňského roku webináře zaměřené na krizovou pomoc, na stress management, na práci s vlastními emocemi a na nějakou vlastně webináře zaměřené na zvyšování vlastní odolnosti. Ty webináře jsou pro učitele, jsou pro rodiče, jsou otevřené širší veřejnosti. Zároveň jsme také nabídli a nabízíme dál vlastně zdarma konzultační podporu školám, které právě potřebují nějakou pomoc v dobré podpoře, v dobrém vzdělávání dětí, které již vykazují nějaké známky výrazné duševní nepohody a potřebují nějakou extra další pomoc, víc individualizovaný přístup ze strany třeba školních psychologů, speciálních pedagogů, asistentů. Vidíme však, že toto absolutně nestačí. Proto jsme sformovali a sformulovali společně právě se zde vystupujícími kolegyněmi, kolegy apel doporučení vládě České republiky. Já teď poprosím kolegyně Anu Kubíčkovou, jestli by vám mohla některá ta klíčová doporučení zde promítnout. Já je každopádně ještě dokumentuji a představím. Jednoznačně zastáváme ten názor, že ta řešení nemohou být zemí z Velké Británie, z Holandska. A ti všichni říkali, je strašně důležité, aby i v případě zavřených škol zhruba 10% dětí, které jsou dětmi, které se obvykle v průměru nachází v nestabilních podmínkách, mají nějaké zvláštní výrazné potřeby, právě třeba v té oblasti i duševního zdraví, nebo jsou sociálně výrazně znevýhodněné, tak aby zhruba těchto 10% dětí bylo vyjmuto z té povinnosti zůstat doma. A aby tyto děti mohly docházet do škol i během nějakých plošnějších uzavírek. Ale samozřejmě bezpečně, to znamená v malých skupinách, aby v té dané třídě, kde se ty děti nachází, bylo možné udržet nějaké rozestupy. Je důležité, aby měly roušky, aby i učitelé byli vybaveni kvalitními ochrannými pomůckami, aby se častěji větralo, aby se co nejvíce výuky odehrávalo ve venkovních prostorách, aby výuka probíhala v rotačním režimu. To všechno jsou opatření, která děláme proto, abychom ty nejvíc ohrožené děti nenechali bez pomoci systému a nenechali je v situacích, které je mohou velmi vážně devastovat v celém dalším psychosociálním vývoji, ale také výrazně ovlivnit jejich další vzdělávací dráhu.
tato opatření se v České republice na úrovni vlády nediskutují. Byť my se snažíme dlouhodobě upozorňovat na to, že tato skupina dětí, to znamená nejčastěji děti s duševními problémy, děti v rodinách, kde dochází k domácímu násilí, nebo děti ve velmi chudých rodinách, často v kombinaci s nějakým opravdu sociálním vyloučením, tak tyto děti jsou extrémně ohrožené. Z našich expertních odhadů se opravdu jedná zhruba o 10% dětí, které ve školách jsou. A tyto děti by potřebovaly speciální podporu i během krizových situací, během uzavření škol. A my tuto podporu vládě poměrně konkrétních krocích navrhujeme a považujeme za důležité, aby se vláda, byť s velkým zpožděním, ale lépe pozdě než vůbec, začala situací těchto velmi ohrožených dětí opravdu cíleně zabývat. To, co dále navrhujeme a co považujeme za velmi nešťastné, je ten současný vlastně neexistující systém sběru průběžných dat o míře zapojení dětí, a proto navrhujeme, aby ministerstvo školství ve spolupráci s dalšími partnery skutečně zavedlo systém průběžné evidence míry zapojení dětí na konkrétních školách, konkrétních obcích a regionech. A průběžně na základě vyhodnocených dat přijímalo podpůrná systémová opatření pro to, jak zvýšit počty dětí zapojených a jak případně efektivně podpořit děti, které z nejrůznějších důvodů zapojené nejsou nebo třeba být nemohou. Samo trestání toho, že dítě není připojeno do online výuky, je z našeho pohledu velmi špatnou praxí, protože bychom se primárně měli zabývat důvody toho, proč dané dítě zapojeno není. Ty důvody mohou být spojené s technickými potížemi, právě s atmosférou a s klimatem v rodině, které pokud je násilné, tak přímo eliminuje schopnost dítěte pracovat ve struktuře, pracovat s časem, umět se v klidu soustředit, pracovat, chystat se na školu. Ty důvody ale také můžou být spojené s tím, že dítě má opravdu vážné duševní problémy, jaké vážné úzkosti, depresivní stavy, které mohly existovat ještě předtím, než byla zavedena online výuka, ale online výuka rozhodně u mnoha dětí, které do této doby žádné problémy neměly, tak tyto stavy podpořila. A je absolutně nepřijatelné, aby takto zranitelné děti byly trestány za to, že se připojit nemohou, nedokážou, nesvedou nebo nemají k tomu podmínky. Co je dále důležité a co vládě navrhujeme, tak je okamžité vytvoření plánu logistiky přednostního očkování pedagogických pracovníků a vybavení pedagogických pracovníků opravdu kvalitními ochrannými pomůckami. Dnes již víme, že roušky nestačí, že je důležité, aby pedagogové měli štíty, respirátory, a aby opravdu byli tou skupinou, která bude přednostně očkována, samozřejmě na bázi dobrovolnosti. To, co také navrhujeme, je pravidelné, avšak neinvazivní, nebolestivé testování dětí, které školu prezenčně navštěvují. To, co dále navrhujeme vládě a považujeme za důležité, aby se vláda opravdu intenzivně touto věcí zabývala, je vytvoření okamžité dotační podpory těm školám, které mají vysokou koncentraci dětí, které jsou v tuto chvíli ve znevýhodněných podmínkách. A považujeme za důležité, aby tyto školy měly šanci získat další finanční podporu pro posílení kapacit svých pedagogických pracovníků a dalšího personálu, který může v tuto chvíli přispět k tomu, aby děti měly opravdu více intenzivní a více individualizovanou podporu a pomoc v učení. Považujeme také za důležité, aby vláda přestala používat řešení na principu všechno nebo nic, a aby docházelo k selektivnímu uzavírání škol podle aktuální epidemiologické situace v daném území, namísto dlouhodobého a plošného uzavírání všech škol. O jehož následcích máme velmi znepokojivá data. Považujeme také za velmi důležité, aby za dětmi, které jsou nejvíce ohrožené, ať už zdravotně, či psychicky, či tím, co se v rodině odehrává, tak aby za těmito identifikovanými dětmi mohly docházet samozřejmě zase v nějakém bezpečném režimu a s ochrannými pomůckami a podporovat je přímo v domácnosti, také třeba asistenti pedagoga, tak jako dneska a celou dobu během pandemie, například za člověkem se zdravotním postižením, mohou docházet osobní asistenti. Ukazuje se, že pokud osobní asistent má ochranné pomůcky, má je ten daný klient,
tak nedochází k nějakému masivnímu šíření nákazy. Ale naopak tato podpora, asistenční služba, přispívá k tomu, že i v této náročné situaci lidé s nějakým znevýhodněním mohou fungovat relativně stabilizovaně. Není důvod, abychom jedním asistentům toto umožňovali a považovali to za bezpečné a druhému typu asistence tuto podporu těch nejvíce zranitelných a ohrožených dětí znemožňovali. Domníváme se, že je také absurdní, že můžete dnes cestovat vlakem spolu s dalšími 80 cestujícími naprosto bez jakýchkoliv rozestupů, ale nemůžete vzít 4 děti na výlet se skautským kroužkem nebo organizovat výuku v malých skupinkách právě třeba ve venkovních prostorách. Tyto kontrasty a nelogičnosti nás trápí a považujeme za důležité na ně vládu upozorňovat, protože jednoznačně poukazují na to, že nejsou důsledně vyčerpána všechna jiná, šetrnější, cílená opatření, která by vláda měla organizovat na prvním místě. Ale opravdu přistupujeme k velmi rizikovým strategiím, která častokrát vychází z černobílého přemýšlení. A v tom se velmi lišíme od jiných zemí v Evropě. Poslední naše doporučení se týká toho, aby vláda opravdu důsledně jednala o kompenzaci, o finančním posílení krizových a podpůrných služeb na pomoc dětem, které dnes opravdu hledají intenzivně pomoc například v ambulancích dětských psychiatrů, dětských psychologů, na různých krizových telefonických i četových linkách. A tyto služby již hlásí stop stav, již nemají kapacitu dětem pomáhat v tak intenzivní míře, která by byla potřeba. Tudíž i kompenzace posílení finančního krytí těchto služeb je něco, na co upozorňujeme a co vládě navrhujeme. A poslední poznámka, doporučujeme také cílenou komunikaci s pedagogickými fakultami ze strany ministerstva školství o možnosti ještě většího zapojení studentů pedagogických oborů do přímé podpory školám a dětem. Víme o dobrovolnických programech, které se i díky našim partnerům právě třeba Člověku v tísni sformovali. Děkujeme hrozně moc některým univerzitám a studentům, že se snaží děti doučovat a pomáhat jim, ale máme za to, že skutečně by se mělo jednat o systémovou podporu a o systematickou komunikaci a dohodu mezi ministerstvem školství a pedagogickými fakultami. A domníváme se, že studenti by mohli přímo pomáhat na školách právě třeba během rotační výuky, proto aby bylo možné děti dělit do menších skupinek a že jejich kapacity by mohly být využívány ještě systematičtěji, podobně jako je tomu u zdravotnických zařízení a studentů třeba medicíny a zdravotnických oborů. Takže tolik jenom možná nějaké základní shrnutí našich argumentů i našich doporučení. Budeme velmi vděční, když nám pomůžete tento náš apel dostat do povědomí širší politické veřejnosti. A jsme připraveni na vaše otázky. Já moc děkuji všem, kdo se do formulace těchto doporučení zapojili. Děkuji také všem připojeným odborným a profesním asociacím a organizacím. Přidávají se stále další, my si toho velmi vážíme. Děkujeme. Technická prosba. Pokud chcete položit nějakou otázku na kteréhokoliv z našich panelistů a panelistek, prosím, napište mi do chatu a já vám udělím slovo. Děkuji. Tak poprosím paní Zuzanu Hronovou, která chce položit dotaz. Prosím, máte slovo. Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme vás výborně. Já jsem se chtěla zeptat, jak se dají teďka identifikovat děti, právě ta skupina těch ohrožených dětí, kteří jsou ohroženi tím, že prostě rodinné zázemí není bezpečné, když je to teďka všechno online. A před časem jsem byla na tiskové akci Lociky, kde vlastně učili učitele, jak poznat z reakcí dětí, že něco není v pořádku, ale jak to jde teďka takhle na dálku, jak se teda dají identifikovat a jak se jim dá pomoci. Děkuji. Já děkuji mnohokrát. Určitě bych dala moc ráda prostor komukoliv, určitě Petře Vinčové, případně kdokoliv z vás by ještě chtěl reagovat. Jenom v začátku řeknu, že i toto jsme intenzivně diskutovali právě v tom expertním
expertním týmu, který ten apel připravoval. A to, co nám přijde jako takové signifikantní varovné znamení, tak je právě ta míra zapojení dětí do online výuky. Domníváme se, že pokud se dítě systematicky často v průběhu třeba posledních 14 dnů do online výuky nezapojovalo, nebylo schopné třeba ani odevzdávat úkoly, nebo dokonce bylo zřejmé, že jeho prospěch, byť my samozřejmě apelujeme na to, aby děti nebyly v tomto režimu hodnocené, určitě ne nějak tvrdě a raději vůbec ne známkami za to, jak vypadá kvalita jejich práce, ať už na online, nebo právě třeba domácí příprava, tak pokud vlastně dítě není zapojeno, neodevzdává vlastně tu práci, na které se s učitelem děti domů mluvají, tak je to za nás nějaký první velmi varovný signál, který je důležité zachytit a je důležité opravdu individualizovaně řešit, co se s takovým dítětem děje. To znamená kontaktovat ho individuálně, buď jako učitel nebo asistent pedagoga, nabídnout mu konzultaci se speciálním pedagogem, psychologem, zkusit si zavolat s rodiči, nabídnout dítěti tu možnost osobní návštěvy na půdě školy, kontakt s psychologem, s paní učitelkou. To možné je. Zároveň je důležité přemýšlet o tom, jaké další podpory bychom takovému dítěti mohli nabídnout. To znamená, jakou cílenou domluvu mezi školou a buď asistentem, který může třeba s dítětem pracovat v režimu jeden na jednoho na půdě školy, nebo domluvu školy a nějaké právě další odborné organizace, která může se s takovým dítětem potkat buď online nebo v režimu jeden na jednoho i naživo. Velmi dobře pomáhají například nízkoprahová zařízení pro děti a mládež, kam některé nejvíc ohrožené děti mohou docházet. Ale častokrát je důležitá právě ta domluva a komunikace mezi školou, mezi takovouto službou, dítětem a rodinou, aby se vůbec to dané dítě včas podchytilo a na takovouto podporu napojilo. Ale budu moc ráda, když ještě Petra Vinčová případně mě doplní. Já moc děkuji. A jak už jsem se snažila říct ve svém úvodním příspěvku, tak ta situace v rodinách, kde dochází k domácímu násilí nebo jsou ohrožené násilím, začíná být opravdu velmi závažná. To znamená, že ty signály už nejsou preventivní, ale domnívám se, že naopak máme informace od učitelů, že pokud jsou děti připojené a je možnost s nimi být v kontaktu, tak oni jsou schopni rozeznat některé varovné signály v té rodině. Tak ty situace už jsou natolik vážné, že to prostě poznat je, anebo jsou potom děti, které z té výuky vypadávají. A samozřejmě to, co velmi funguje, je dobrá multioborová spolupráce, když třeba místní OSPOD tuhle péči koordinuje, získává informace od organizací, které jsou v dlouhodobém kontaktu s těmito rodinami, protože část těchto ohrožených dětí jsou už stávající klienti třeba některých sociálních služeb a jenom ta situace v těch rodinách se velmi rapidně zhoršuje. A co funguje ještě výborně za ten poslední půl rok je zkušenost, co je chat pro děti, kde si sami mohou říct o pomoc. To je vlastně něco, co je v současné době nejvyužívanější krizová služba, všechny chaty, ať je to chat Lociky dětského krizového centra nebo linky bezpečí, jsou přetížené a ty příběhy my zvládáme odpovídat tak na 50% jako zájemců. Máme tam vždycky dlouhou frontu dětí, které mají velmi těžké alarmující příběhy a vlastně je velmi důležité, aby se s těmito dětmi potom dalo pracovat dál. A to, co by za nás jako za Lociku velmi pomohlo a vlastně to řešíme téměř u každého případu teďkonc v Locice, je, aby děti měly nějakou možnost docházet, byť v omezené míře, v počtu, někam do bezpečného prostředí mimo rodinu. Často to pro ně bývala škola nebo nějaká volnočasová aktivita, ale tyhle možnosti vlastně děti aktuálně vůbec nemají. A to je samozřejmě i místo, kde potom mohou tu situaci, která v rodině je, lépe rozebrat, lépe o ní hovořit. Velmi málo se mluví i o tom, že jsou omezené některé možnosti sociálně právní ochrany dětí. Třeba velmi komplikované je dělat případové konference v současném epidemiologickém nastavení. Takže mnohá řešení pro tyto rodiny velmi obtížně hledáme dobré konce a dobré řešení. Proto by bylo důležité, aby děti měly možnost z těchto nejvíce ohrožených rodin docházet někam, kde mohou v osobním kontaktu i hovořit o tom, co se u nich doma děje. Děkuji mnohokrát Petře Vinčové. Zeptám se, jestli ještě někdo z kolegů chce na tento dotaz nějak reagovat, cokoliv doplnit.
Není-li tomu tak, tak máme tady další dotaz z chatu. Markéta Hronová by se chtěla zeptat paní doktorky Vaškové z Hospodářských novin. Prosím, máte slovo, paní Hronová. Dobrý den. Další Hronová, to skoro vypadá, že máme protekci nějakou. Já bych se chtěla zeptat. Já jsem si dělala takovou anketu mezi různými rodiči a rodinami a to, co se hodně opakovalo, zejména u dětí starších na druhém stupni základních škol, byla určitá apatie. Že ty rodiče popisovali, že ty děti vlastně už sklouzly do takového stavu, kdy je mi vlastně jedno, jestli do té školy půjdou. Kdy je mi vlastně jedno, jestli půjdou ven nebo ne. Že za začátku se třeba schází hodně i s těmi svými spolužáky venku a teď už ani jako prostě, že nemají chuť jako vlastně do ničeho. A já bych se chtěla zeptat, jestli je to jako z psychologického hlediska asi nějaký normální stav a jak bychom, nebo jak by rodiče proti tomu měli bojovat, buď aby k tomu vůbec došlo a když už k tomu dojde, tak jak ty děti z toho nějak dostat nebo jak jim vlastně pomoci. Děkuji moc. Samozřejmě to je taková komplexní otázka, kterou vlastně je trošku i zamyslet se, ale co mě k tomu napadá je, že v nějakém smyslu je to logický důsledek, protože v téhle době vlastně značná část života dětí přestala existovat. To znamená, že děti nemají ty podněty, nemůžou se rozvíjet a dá se říct, že vlastně tak zamrzají. To znamená, že to je bohužel logicky negativní důsledek toho, že vlastně jsme tým dětem vzali značnou část jejich života. Takže já bych to viděla, že je potřeba znova je nějak nastartovat. To znamená, že aspoň v rámci, pokud se rozběhne něco na systémové úrovni, já bych doporučovala každému rodiči snažit se nějak ty děti aktivizovat v rámci možností. Bohužel už teďka to bude třeba i na náš motor rodičovský, nějak ty děti znova motivovat, vytáhnout je ven, prostě i když se jim nechce, prostě budeme chodit pravidelně na procházky, když bude trochu teplej, si trošku i zasportovat, snažit se to v rámci možnosti nějak rozvíjet ten jejich potenciál, co měli rádi a my jako rodiče mít nějaký most pro to je trochu víc motivovat. Takže bohužel tohle je negativní důsledek toho, jak ty děti žijou skoro rok. Samozřejmě ještě napadá, že určitě bude potřeba i ta systémová úroveň. Samozřejmě, jak jsou jasně ty doporučení, právě děti, co mají rozvíjet talenty, děti potřebují taky pro něco žít. Samozřejmě škola je důležitá, ale děti potřebují ještě žít pro jiné věci. Takže já bych určitě navrhovala na ty systémové úrovni znova otevřít v rámci možnosti samozřejmě zušky nebo i nějaké volnočasové aktivity, sporty. Samozřejmě v respektu proti epidemiologickým opatřením, jak tady kolegyně už zmiňovala, jeden na jedného, když bude učitel klavíru, prostě respirátory a můžou prostě trénovat, nebo v rámci malá skupina dětí, které by mohly sportovat, talenty, aby mohli dál rozvíjet, nějaký života budit, proč děti vlastně se ráno stanou z postela, budou mít znova proč žít. Moc děkuju, paní doktorce. Jednoznačný souhlas, i toto právě navrhujeme v těch našich doporučeních, aby skutečně tyto formy podpory byly možné. Kontakt jeden na jednoho v malých skupinkách, moci právě se potkat v rámci skautu, turistáku, sportovního kroužku, vyrazit ven. Není důvod, abychom vlastně v podstatě tu skupinu dětí takhle zásadně osekali a omezili na vlastně naplňování úplně základních životních potřeb, které my dospělí ještě stále nějak naplňovat můžeme a také můžeme s větší mírou rozhodovat o tom, jak naložit se svým časem. To, co paní doktorka doporučovala, jsou výborné věci, které ale zvládnou vlastně zajistit rodiče, kteří mají buď kompetence, kapacitu, nebo podmínky. Ty rodiče mnoha dětí, které vyrůstají v nějakém opravdu extrémně chudém prostředí, sociálně vyloučeném prostředí, toto právě zajistit buď nesvedou, nebo nemohou. A tam je proto tak strašně důležité, aby existovaly nějaké systémové podpory, podpůrné služby, aby právě tyto nejvíc ohrožené děti měly support ze strany školy, případně ze strany nějakých uměleckých, volnočasových a jiných vlastně infrastruktury tohoto typu, ať už jde právě o zmiňované zůžky, sportovní kroužky, turistické oddíly, scouting a podobně. Vláda z našeho pohledu opravdu některá opatření ještě stále nezajišťuje důsledně, viz třeba nějaká omezení v dopravě, která by rozhodně šla organizovat, neměla by tak zásadní devastující vliv do života v podstatě skoro nikoho, ale na děti opravdu uplatňuje tato plošná a velmi nebezpečná opatření z našeho pohledu velmi neuvážlivě. Já děkuji paní doktorce a máme tady další dotaz paní Hronové, doplňující, jaké jsou nyní možnosti
jak vlastně se dá pracovat s ohroženými dětmi, kdo může, nemůže za dítětem. Já možná jenom za sebe rychle řeknu a budu ráda, když mě případně kdokoliv doplní z našich panelistů, panelistek. My jsme už na jaře bojovali za to, aby dítě mohlo jeden na jednoho přijít i při zavřené škole, do školy fyzicky, například se školním psychologem, speciálním pedagogem, paní učitelkou, asistentem. Toto umožněno je. Zase je zde ale ta nutná podmínka, že to dítě o této možnosti ví a že ho doma podpoří, případně doprovodí. Tudíž zase velká část dětí vlastně může vypadávat z této podpory, protože nejsou v podmínkách, které by vlastně pomohly takovouto možnost vůbec využít. Nicméně je dobře, že toto se již podařilo jakoby vyjednat a je to možné. Bohužel stále například dítě nemůže jeden na jednoho jít do té zmiňované zušky. Ještě stále ani v malých skupinkách děti nemohou se účastnit ani žádných volnočasových venkovních aktivit. To je z našeho pohledu špatně a není to logické. My například usilujeme o to, aby právě třeba za dítětem, které je vážně nemocné, případně vážně psychicky a jinak ohrožené, sociálně výrazně znevýhodněné, aby za ním mohl dojít asistent pedagoga či jiný pedagogický pracovník, samozřejmě s respirátorem, se štítem, a aby mu mohl pomoci buď v rodině nebo v nějakém náhradním prostředí se školou. To zatím možné a legální není a nás tady prostě jenom zase napadá ten paradox, že když je to možné u lidí se zdravotním handicapem a osobní asistence normálně celou dobu probíhá, tak v čem je epidemiologický rozdíl? Vlastně nejsme si vědomi toho, že by nějaký existoval. A nejednalo by se o desítky, stovky dětí, jednalo by se třeba o jedno dítě ze třídy, které ale jedno, dvě, které ale bez této podpory nyní velmi, velmi strádá. Takže toto například možné není a my si myslíme, že by to řadě dětí opravdu velmi významně pomohlo. Nevím, jestli mě nechce ještě doplnit například Zuzka Ramajzlová nebo někdo další. Já bych chtěla doplnit tu otázku těch individuálních konzultací. Tady se opravdu objevují obrovské rozdíly mezi školami. Je řada škol, které nenabízí ty individuální konzultace, ani si o ně nemůžete říct. A zároveň, jak už říkala Klára Orenčíková, ty rodiny nejsou třeba schopny, nemají dost kompetencí na to, aby posoudili ten stav a aktivně vyžádali pravidelné individuální konzultace. Takže tady opravdu ta škola musí sama vlastně aktivně to nabídnout, vyzvat a vlastně domluvit tak, aby k té konzultaci pravidelné mohlo dojít. Děkuji za doplnění. Další dotaz pana Bejšovce z Českého rozhlasu, kterému nefunguje mikrofon, tak já ho přečtu rovnou z chatu. Jen bych se prosím rád zeptal, jestli už jste s MŠMT to případně s někým z vlády tento apel konzultovali, pokud ano, byla už nějaká reakce, nebo se teprve chystáte tento apel na vládní úrovni předávat. Tak mohu říci, že jsme tento apel, tato komplexní doporučení zaslali všem členům vlády již před 3 dny. Zároveň jsme jej zaslali premiérovi České republiky, zaslali jsme tento apel také poslancům a senátorům. Máme některé dílčí reakce, spíše ale ze strany poslanců, z poslanecké sněmovny, ze strany vlády na naší nabídku další expertní podpory a spolupráce. Ani na ten apel samotný nereagoval vůbec nikdo, což je z našeho pohledu bohužel ukázka toho, že opravdu máme problém, protože je tady poměrně hodně expertízy, která nasedá na opravdu velmi dlouhodobou systematickou práci v terénu, na mezinárodní doporučení a zkušenosti. Ale vláda České republiky bohužel o ní příliš nejeví zájem. A to nám přijde jako velmi smutné a velmi, velmi rizikové ve vazbě na to, jak se dětem daří a jaká data o tom, co prožívají, jak se mají mámy. Ještě možná řeknu, že tento apel budeme projednávat 16. února také na vládním výboru pro práva dětí a budeme ji adresovat také vládnímu výboru pro práva osob se zdravotním postižením, protože samozřejmě jde o děti a nejenom o děti sociálně znevýhodněné, o děti bez jakýchkoliv problémů, také třeba o děti se zdravotním postižením, které či nějakým chronickým onemocněním, které potřebují častokrát větší podporu než mají dneska. Takže tímto poradním orgánům vlády apel ještě adresován bude projednáván výborem právě na vládním výboru pro práva dětí a přemýšlíme o tom, jak ještě zvýšit důraz na to, že je zde spousta, myslím, velmi poctivě odvedené práce, expertní doporučení, která by
neměla zůstat bez pozornosti. Takže budeme moc rádi, když i třeba s vaší pomocí ten apel bude znít dostatečně hlasitě. Paní Perknerová, také bez mikrofonu. Dobrý den, chci se zeptat, zda jste v kontaktu se školskými radními jednotlivých krajů, kteří by mohli v této situaci udělat více než MŠMTy. Paní Perknerová, zrovna dnes obesíláme apelem radní, jak radní pro školství, tak pro sociální agendu jednotlivých krajů a také hejtmany. Také dnes apel půjde ještě vedení Svazu měst a obcí. Tak zeptám se, jestli jsou ještě nějaké další otázky, komentáře kohokoliv z vás, kdo jste tady za média. Paní Hronová, mění nějak situaci neschválení nouzového stavu? No, my vlastně nejsme asi schopni na tuto otázku kvalifikovaně odpovědět, protože ty informace o tom, jak to bude s nouzovým stavem, jakou roli budou mít v tuto chvíli kraje pro nastavení nějakých krizových opatření, to vlastně jsou otázky, které se aktuálně teprve diskutují a zatím ani my nemáme žádné jasné informace ze strany vlády, co to bude přesně znamenat právě třeba ve vazbě na děti a na škole, ale nějakým způsobem oceňujeme to, že řada politických stran již některá z našich doporučení promítá do diskuze o tom, jak dál vlastně postupovat na té vládní úrovni, jak dál plánovat určité režimová opatření. A zdá se nám, že ta první vlna komunikace směrem k poslanecké sněmovně k jednotlivým politickým stranám již začíná prosakovat do přemýšlení o tom, jak právě dál ta opatření plánovat. Ale počkáme si na konkrétní veřejné výstupy a závěry vlády poslanecké sněmovny. Tak ještě bych dala prostor, pokud je tady nějaká poslední otázka, komentář k tomu z vás. A jestli není, tak vám všem, jak našim panelistům, panelistkám, chci srdečně poděkovat, že jste si našli čas, že jste s námi byli nejenom dneska, ale že jsme mohli s některými z vás spolupracovat právě i na formulaci zmiňovaných doporučení. Sledujte prosím náš web, Facebook i našich organizací, které tady dnes vystoupily a které s námi spolupracují. My se dnes budeme snažit v té komunikaci, v tom předávání těch doporučení samozřejmě pokračovat. Budeme rádi za vaši pomoc. A půjde vám všem, kdo jste zde dnes byli, tisková zpráva, zároveň také podpůrné vyjádření právě České odborné společnosti dětských praktických lékařů. A zůstaňme, prosím, všichni v kontaktu. Ta situace je opravdu vážná a cítíme, že změna je víc než nutná, ale samozřejmě bezpečně a promyšlené. Takže velké díky ještě jednou a přejeme hezký den, co vám daří a hlavně hodně zdraví. Díky. Děkuju a já utíkám na jinou schůzku. Moc